No. Jo, taky si Počkej, teď koukám. No. Jenom tak deštník. Kam? Tamhle ke stromu. Ježi, dohodni ho. Ne, rychle dělej něco. To nejde. Musíme od kraje, pojď. Musíme od kraje, jo. To tolik neklepe. Můžu, jo? Už můžu, jo? No to víš, že jo. Dobrý. No jasně, nejlepší. Ty děláš video, vi? Mhm. Ježiš, jo. Počkej, já musím se podívat, kam mi utek deštník.